Promiň, že jsem se opozděla. Máš už asi hlad, že jo? Prosím tě, kdyby to bylo poprvé, tak bych nic neřekl, jenom že to je každý den. To se mě ani nezeptáš, co se stalo? Ono si něco stalo? Ne, vůbec nic. Už na to, že mě obtěžoval nějaký mužský, víš? Prosím tě, tebe. Co tebe? Co se směješ? To říkáš tak klidně, jo, já jsem zapomněla, že máš hlad. A v takovém případě s tebou nehne ani kdyby mě někdo znásilnil, že jo? Ježiši, uklidni se, prosím tě. Tak co se stalo? Nic. Začalo to v tramvaji. Představ si, napřed mě pustil sednout, potom jsem vystoupila a šel za mnou. No a pak se tě zeptal, kolik je hodin, viď? No, takhle, ducha plně jsi mě zbalil ty. No vidíš, a docela to stačilo. No taky se divím, jenom že on si netrouf, víš, ale šel furt za mnou. No a co ty? No já jsem se bála, ohlídla jsem se von za mnou, začala jsem běžet von za mnou až před barák. Prosím tě, že bys mu tak byla učarovala. Počkej. Tak možná to byl nějaký cvok, nebo byl pěkně opilej. Počkej, co tím chceš říct? Jako když se někomu líbím, tak to musí být buď blbec, nebo alkoholik, jo? To chceš říct? Já jsem nic takového neřekl. Neřek. Neřek, ale myslel jsi to. Podle tebe jsem asi nějaký chodící pometlo, že jo? Po kterým se neohlídne ani pes, to si chtěl říct. Prosím tě, uklidni se, přece se nebudeme hádat kvůli takové blbosti. To není žádná blbost. Jsi si se mnou nějak moc náramně jistý. No proč bych nebyl? Moment. Co tím jako chceš říct? No, na co narážíš? Nic, nemám ti udělat večeři. Ne, ta počká, prosím tě. Co tím jako myslíš, že já jsem si s tebou nějak moc jistý? Jak jsi to myslela? Ale já nevím, no tak když si myslíš, že nejsem pro mužský přitažlivá, proč se ptáš? No jo, já vím, ono ti to dělá dobře, když se za tebou jednou za čas belhá nějaký dědek, že jo? Belhá, jo, dědek. Když se podívat, on tam ještě furt stojí, víš, abys věděl. To je ten v té bundě? Jo. Prosím tě, je to nějaký cucák, 20-letý. Pěkný, že jo? Je tak moment. Tak to tím chtěla říct, že tenhle ten dole to je fišácký playboy, zatímco já jsem vedle něho nějaký vyplichnej rukávník nebo co? Já jsem nic takového neřekla. Nic takového jsem neřekla. Já už tomu moc dobře rozumím, víš? Ono to je jen tak. Ten libovej frajer, když tě pronásledoval před barák, víš, tak to ho musela provokovat. To jsem musela provokovat a začalo to už tý tramvají, víš? Ty jsi pěkně na něj udělala cukrbličky, že jo, hodila si složku přes složku, a já tě znám. A pak si za mnou začal belhat, ať vůbec nemám figuru. To je se, ty víš moc dobře, že tu figuru máš, víš, ty umíš pěkně kroutit tou bokama, víš. Já znám, kamarádky, pojď se, ženská, když nechce, tak si žádný chlap na ní netroufne. Jo, ale jakmile začne dělat očičkama, cukrbličky, že jo, tak to hned a utíká, že jo, vohlíš za ní, tak to je stejný s tím jako s tím frajerem, což na tebe čeká dole se tím barákem, víš? Ty žádliš, no to je výborný, ty seš ale směšnej, tak například jsem absolutně bez sexu chudinka, víš, a najednou ze mě uděláš zase sex bombu. Pojďte se, na mě žádný, před barákem žádný žensky nečekaj. Já je neprovokuju. Já taky ne. A vůbec, to jsi všechno vymyslel jenom proto, aby se zase mohl hádat. Člověk jsme si řekli, že se vůbec hádat nebudeme. Rozumí tohleto, já jsem ti chtěla udělat radost, koupila jsem si lipsteky, ale... Já si jen ty lipsteky, víš, co můžu. Nic sám, protože já jíst nebudu, aby zvěděl. Víš? Ty nemáš, víš? Mám, samozřejmě, že mám. Jo, ty máš, ukaž, kde máš, ukaž, kde máš, no. Někdo zvonil, ne? Nezvonil? Já? No tak dobře, já jdu otevřit, tak hledej ty bifteky, hledej. Museli být, to přece není možný, když se nevypařili ty bifteky. No já je nemám. To je strašný. Kdo to byl? Ten tvůj amant. Běžel za tebou, aby ti vrátil ty bifteky. Nechal se v tramvaji. To není možný. Tohle to. U nás je možný všecko. Hlavně, že jsme se kvůli tomu pohádali. Já jsem nezačala, to si začal ty, že mám tady lefiguru a zase nemám. Prosím tě, já jsem, že... Počkej, prosím tě, už to mám rok!